Vítám vás u nového receptu, tentokrát na naprosto luxusní, pomalu pečené, trhané maso. Nejprve si připravíme marinádu, kterou budeme naše maso potírat. V misce si smícháme 8 lžic kečupu, do toho dáme 3 lžíce tekutého kouře, 2 lžíce sojové omáčky, 1 lžíci soli, 2 lžíce sušeného česneku, 1/4 lžíce pepře, 1/2 lžíce kmínu a 1 lžíci dižonské hořtice. Vše pečlivě promícháme. A mimochodem, už odebíráte kanál Vaříme s Martinem a Martinkem? Jestli ne, tak to hned dělejte, ať vám neuteče další recept. Můžete i sdílet nebo lajkovat. Do pekáče si dáme přibližně kilovej kousek masa. Může to být vepřový i hovězí. Důležitý je, že musí být trošku prorostlé tukem. Maso z jedné strany potřebe půlkou naší marinády a dáme péct. Můžeme péct v klasickém pekáči, ale klidně i v remosce, tak jako já. Celková doba pečení je odvislá od typu masa. U vepřového počítejte 4 až 5 hodin, u hovězího klidně i 6 nebo 7. Maso pečeme na přibližnou teplotu 120 až 140 stupňů a nepodlévám. Po 3 hodinách pečení maso otočíme a potřeme zbylou marinádou. Pokud máme pocit, že se nám šťáva z masa vyškvařila až moc, přilijeme decinku vody. Hotové upečené maso natrháme na jednotlivá vlákna. Tato příprava masa je vhodná například na burgery nebo s hranolkami, ale také s bramborovou kaší. A tu jsem dnes zvolil i já. Do vroucí vody dáme lžíci soli a nasypeme nakrájené brambory typu C. Brambory vaříme do měka, vůbec se nemusíme bát, že bychom je rozvařili, ba naopak. Uvařené brambory scedíme, přidáme vrchovatou lžíci másla a rozšťoucháme šťouchačkou. Po chvilce do brambor vlejeme vlažné mléko. Počítejte na kilo brambor alespoň 3 deci mléka. Kdybyste chtěli mít kaši opravdu luxusní, místo mléka dejte smetanu. V poslední fázi přípravy bramborové kaše vyměníme šťouchadlo za metlu a kaši vymícháme do úplného hladka. Kdo chce mít absolutní jistotu, že v kaši nemá jedinou hrudku, může kaši prohnat přes cedník. Teď už zbývá pouze nandat na talíř a popřát vám dobrou chuť. Pokud se vám video recept líbil, budu rád, když mi dáte odběr nebo budete video lajkovat a sdílet. Aspoň vám neuteče to další. Mějte se krásně a u dalšího videa se na vás bude těšit Martin Martínek. Čus!